děkuji, dobrý večer, děkuji, děkuji. Dobrý večer, děkuji. Děkuji úctivě. K formátu tohle pořadu tradičně platí asi 50 let pravidlo, že v tom úvodu ten kecal se má věnovat něčemu aktuálnímu, ale na druhou stranu si myslím, zejména v posledních letech, že by to nemělo být něco, co je depresivní, protože lidi se chtějí bavit a když je na začátku, jak si deprimujete, tak jim to zkazíte. Tak jsem si říkal, o čem dneska mluvit, když to bude až za týden tenhle ten díl. No tak o covidu mluvit nemůžete, to je depresivní, že jo. Jako opravdu, a mluví se o tom všude, o očkování ani nemluvím, to jsou ty dva tábory, to se tluče. To taky ne, no že bych mluvil o elektřině, jako. O plynu, jedno horší než druhý. No, nebo o tom, co je na polsko-běloruských hranicích, no, taky ne. Jsou všechno aktuální věci, no, ale do zábavného pořadu se to nehodí. Takže myslím si, že se dostáváme do fáze, kdy nejzábavnější na začátku, nebo aby člověk zábavu nepokazil, je zavřít klapačku.